kapitolu zprávy Fondu Národní knihovny České republiky v Praze. A po domluvě tady s vedením tisku jsem se rozhodl, že vám tady připravím prezentaci na projektu knihy znovu nalezené. Ale jak bych to řekl, nechci mluvit o tom projektu, protože mluvit o nějaké jednotlivé aktivitě, která pro vás jako nebude v podstatě nějak důležitá, nemá v podstatě žádný smysl. Když jsem si přemýšlel, jak tu prezentaci teda uchopit, tak aby vám to něco mohlo dát, tak jsem si otevřel svoji hlavu, tak podle toho obrázku, a snažil jsem si jakoby říct, co s tím udělat, tak aby to pro vás mohlo být nějaký přínos. A víceméně mě napadly dvě věci, na kterých by to šlo postavit. První z nich je ta, že v podstatě každý z nás, nebo každý z vás někdy v budoucnosti se setká s tím, že bude muset pracovat na nějakých projektech. Je to bohužel dáno tím, že ty místa ve státní sféře, v těch paměťových institucích, kam bychom měli jako všichni společně mířit do budoucna, jako experti v oboru knihovnictví, je jich opravdu málo a těch míst, které jsou opravdu vázané na statutární rozpočet těch institucí, těch je v podstatě rovno nule. Takže znamená, že v podstatě každý z nás se s nějakými projekty setká a já bych vám chtěl jakoby ukázat jakoby takovou tu genezi toho, jak vlastně nějaký projekt takového většího jázu ve státní instituci vzniká. Nejen jakoby z hlediska nějaký teorie o tom, jak se mají projekty vznikat, jak se má psát, jak má vznikat rozpočet, takové ty věci, které se setkáváte na různých přednáškách. Ale já bych vám jakoby ukázal takové to zákulisí toho zjodu toho projektu, o tom, jak se vlastně koncipují myšlenky, a když něco připravujete, jak vlastně ty myšlenky dáváte jednu po druhé dohromady. Já tím budu mluvit bez mikrofonu. A dále, jak vlastně potom pokračuje ta realizace a jaká je třeba odlišná od toho, co jste si původně plánovali, co vás to může ohrozit a co to pro vás může jako do budoucna znamenat. Zároveň bych vám chtěl pokusit se vyvíjet taková nějaká knihovnická kliše, nebo kliše od knihovna, která se jadují. Nevím, jestli mezi vámi jako otevřenými hlavami studentů tisku, ale rozhodně mezi širokou veřejností i trochu odbornou veřejností, které si zjistí korují. Jednak to, že vlastně knihovny nejsou prostor pro to, aby se tam mohli realizovat mladí lidé, ty, kteří vyjdou jakoby ze školy a mají jakoby nějaké čerstvé znalosti. To si myslím, že jako není úplně pravda, a pomocí těch projektů se ty bariéry dají otevřít. Další věc, kterou bych chtěl upozornit, je to, že vlastně je taková iluze o tom, že vlastně všechno, co je v knihovnách, je zpracované, ke všemu máme nějaké záznamy, to rozhodně není pravda. Ty dokumenty, které zpracované nejsou, je mnohem víc, než ty, které zpracované jsou. A protože ty jezery, které máme z minulosti, takový dluhy za sebou, je v podstatě taky jedním takový výzev, kam by se to knihovnictví mohlo do budoucna směřovat tak, aby jsme si vlastně mysleli, že bude nějaký pozorný jádro ideální stát. A poslední věc. Proč o tom tady chci mluvit, o tom projektu je i to, že je potřeba říct, že knihovní čina jako není v úzovkách čistá práce, že to prostě práce taková, která přináší mnoha úskalí, jednak fyzická, jednak jakoby psychická, a není to úplně jednoduchý. Každý, o kom mluvím a řeknu, že pracuji v knihovně, si myslím, že jsem jako v klidu, že tam sedím, čtu si knížky a nedělám vůbec nic. Což jako, jak říkám, jedno velké kliše, opět to není pravda a ten projekt vám to pokusí se jakoby vyvrátit. Mimo toho, co jsem tady říkal, už mluvím zase do toho mikrofonu. Haló? A teď to jde to? Jo? Druhá věc, která mě jakoby napadla, jsem tu přednášku koncipoval, je to, že vlastně každý projekt a každá nějaká práce má jakoby dvě stránky, jednu světlou, jednu stínou. A je otázka, do jaké míry jste schopni jakoby unést tyhle ty negativní stránky toho, těch jednotlivých záležitostí a do jaké míry jste se schopni toho postavit, protože mnohdy je to jakoby velká výzva. A je to mnohdy až takový jakoby donkichotský boj s větrnými mlýny. A aby převážely taková ta pozitiva, mnohdy vás to stojí víc nervů, než si od začátku v podstatě myslíte. Tak. A poslední věc. Co bych vám chtěl ukázat, je to, že vlastně ten projektový management, příprava projektu, jeho řešení je v podstatě něco, co jde jakoby nějakou jako postupnou evolucí. Že myšlenky, které máte na začátku, můžou být třeba nosné, můžou se ukazovat, jako, že přípravy toho projektu jsou jakoby dobré, ale během toho vývoje se vám může říct, že ty myšlenky jsou úplně špatné a musí vůbec ten svůj původní koncept upravovat, začít se myšlet o některých těch věcech úplně jinak, což je taky věc, kterou vás asi jakoby škola nemůže naučit a tam na vás prostě přijde z nějakou jakoby praxi. A tím, jak těch projektů řešíme v mém útvoru poměrně dost, tak jsme se s tím tím setkali a já bych vám jakoby popsal nějaké takové ty stresky a to, jak se vlastně s nimi můžete jakoby do budoucna popasovat a na co se jako můžete připravit. Tak. Ten projekt vám budu představovat prostřednictvím takového harmonogramu. Vezmu to úplně od počátku, když jsme na tom projektu začali přemýšlet a budu mluvit o těch jednotlivých
aktivitách, o těch jednotlivých cílech, o tom smyslu toho projektu, ale zároveň o tom, co to provázelo v průběhu té realizace. Začnu v roce 2014, zhruba před rokem a půl, rokem a čtvrt, kdy jsme začali vůbec přemýšlet, že bychom projekt donorských fondů podali. Takovou jakoby základní motivací, proč jsme vůbec o tom projektu začali přemýšlet a proč jsme začali přemýšlet o tom, že bychom něco podobného dělali, bylo to, že vlastně už jsme realizovali nějakou podobnou aktivitu, která se týkala zpracování skladů v Nejatovicích. Národní kniha má totiž velké množství fondů, skoro 7 milionů svazků. Nicméně jako mimo ty hlavní fondy, které již zpracované jsou, máme depozitář v Nejatovicích, kde je uloženo skoro 800 tisíc svazků, kde do dnešní doby nikdo pořádně neví, co v nich je. A to jsme si říkali, že jako problém, který bychom chtěli rozloustnout. V roce 2011 jsme se pustili do toho projektu virtuální depozitní knihovna, který tam máte uvedený. V rámci něho jsme se začali zpracovat bohemikální fondy. Díky tomuhle projektu jsme zjistili, že v těch Nejatovicích jsou takové poklady, že v podstatě nějaké počty kolem 5000 svazků národní kniha vůbec do té doby neměla a nevěděla, že je má. Takže jsme si říkali, jako proč bychom v tom neměli pokračovat třeba i v nějakých jiných dokumentech a snažili jsme se nějakým způsobem vytipovat dokumenty, které by pro nás mohly být do budoucna nosné a které by byla škoda přijít. Další věc, proč jsme o tom projektu začali přemýšlet, bylo to, že vlastně, když jsme se snažili dopátrat o historii národní knihovny v kolem roku 45, 48, 53, jsme vůbec nenašli žádné informace, nevědělo se, jak v té době se budoval fond, jak vlastně dopadly důsledky druhé světové války na tu národní knihovnu, na stavbu fondu a podobně. Což nám přišlo jakoby důležité jako tuto otázku jakoby otevřít a začít se přijít na to, jestli opravdu ta devastace toho kulturního dědictví, která tady byla za druhé světové války a krátce po ní během nástupu komunistů, byla opravdu tak hrozivá, nebo zda je to tak se nějaké takovéto kliše, co jsem říkal v úvodu. To byla další jakoby motivace, co jsme chtěli dělat. A poslední věc, důležitá, proč jsme se věci začali pouštět, začali jsme o tom vůbec přemýšlet, bylo to, že jsme hluboce prosili naše kolegy z dalších návazných útvarů, já nevím, z linky zpracování, z katalogizace a podobně, aby se pustili do těch Nejatovic, začali to katalogizovat a snažili se přijít na to, co v tom je. Nicméně oni nám vždycky říkali, ne, promiňte, my máme povinný výtisk, nestíháme, ne, promiňte, tady prostě kasou jiné priority, nestíháme a tak dále. Tak jsme si řekli, že prostě spoléhat na to, že se to udělá v rutinním provozu, prostě nelze a musíme to prostě udělat úplně jinak a zkusit se prostě na to získat peníze jiným způsobem, třeba prostřednictvím toho projektu. To byly takový ty první motivační faktory, které nás tomu vedly. A další věc, kterou jsme si v té době začali říkat, je to, že bychom byli rádi, aby ten projekt nevznikal jakoby solo postavený, aby to v podstatě nebylo něco, co vůbec nesouvisí s běžnou činností Národní knihovny. Proto jsme začali úplně prvně přemýšlet o těch jednotlivých klíčových blocích v tom toku dokumentu Národní knihovny, jako je katalogizace, zpracování jednotek, evidence, uložení a tak dále. A snažili jsme se provázat a najít souvislosti mezi tím, co bychom chtěli tím projektem dosáhnout a jaký je současný stav. To jsme si dali v podstatě jakoby nějaké východisko, v podstatě základním kritériem bylo to dokumenty zmapovat, dokumenty zpracovat, dokumenty bezpečně uložit a dokumenty pokud možno digitalizovat a zveřejnit je uživatelům tak, aby se na ně mohli podívat, protože dělat si něco do kapsy nemá žádný smysl. Poté začalo takovéto období nějakého základního výzkumu v té oblasti a snažili jsme se dojít na nějaká základní kritéria, která bychom v tom projektu mohli popsat tak, aby jsme ho byli schopni dát dohromady po té stránce, aby splňoval nějakou odbornost, nějakou úroveň odbornosti. Začali jsme se dozvídat informace, že v podstatě kolem druhé světové válce a krátce po druhé světové válce Národní kniha začala fungovat jako obrovské skladiště v uvozovkách dokumentů, které k nám byly navážené z různých institucí ze západní Evropy během druhé světové války k různými nacistickými organizacemi. Po druhé světové válce byly zabíjány kolaborantům a dalším nepřizpůsobivým osobám. Spousta věcí se k nám dostala jakoby od úmrtě nebo dary po osobách, které během druhé světové války nebo krátce po ní zemřeli a podobně. A Národní kniha v podstatě těmi dokumenty byla zaskládaná a nevěděla sama jako moc, co s těmi dokumenty dělat. A naším cílem bylo jako poukázat na to, že se dostalo do knihy v tu dobu ohromné kulturní bohatství a jak se vlastně ta Národní kniha v tomu, těch letech k tomu jako i postavila. A bohužel, dostaneme se k tomu určitě potom dál, to, ty možnosti, které ta Národní kniha měla v té době a to, jak s těmi dokumenty naložila, nebyly jako úplně optimální a může to pro nás být jako memento toho,
jak bychom se neměli k našim kulturním artefaktům chovat a jak bychom vlastně měli spravovat věci, které by nás jako měli do budoucna nějakým způsobem přežít. Nicméně spousta těch věcí prostě nebyla jasná, nevěděli jsme, nemohli jsme dohledat Archivu národní knihovny, tam byly prostě obrovské mezery. Proto nás napadlo, že vlastně ten projekt by se mohl postavit jakoby trochu ještě dál a být koncipován tak, že by mohl přinést odpovědi na tyhle ty otázky, které třeba s rutinními knihovnickými činnostmi nemají co dělat. A snažit se prostě otevřít jakoby nějaké myšlenkové pochody o tom, že by se mělo jakoby bádat zpátky do historie, jak vlastně se nakládá s kulturním dědictvím, jak už jsem tady uvedl, ale zároveň jakoby si říct a otevřít prostě nějaké možnosti pro další bádání v dané oblasti, říct ano, dokumenty, které to problematice jsou uložené třeba v tomto archivu, tady může nalézat nějaké další souvislosti, ty fondy, které tam po té druhé světové válce byly soustředěny po těch a těch českých nebo moravských institucích a podobně. Prostě podívat se na to z nějaké širší perspektivy a říct si prostě ano, není tady jen knihovničina, jsou tady prostě nějaké další návazné činnosti, které má smysl řešit. Jsme přemýšleli dál o těch základních východiscích. To nás vůbec začalo napadat, když jsme zjistili, že těch dokumentů byly opravdu stovky tisíc miliony. Kdo je vlastně původně vlastnil? Mají ty lidi, kteří dneska třeba ještě žijou další generace, nějaký právní nárok na ty dokumenty? Když je teda zpracujeme a zveřejníme to celé prostřednictvím knihovního katalogu nebo digitalizovanou formou, nenapadne nás v budoucnu někdo, že jsme vlastně narušili jeho autorský práva nebo vlastnický práva a podobně? To je taky otázka, která je v tomhle oblasti nesmírně zajímavá. Ten problém se dostatečně řeší pro židovské dokumenty. Tam jsou sepsány různé mezinárodní konvence o tom, jak se ty dokumenty mají vracet jednak do Izraele a jednak i různým těm nadacím a nástupcům dědiců těch původních lidí, ty dokumenty byly sebrány. Nicméně pro běžný fond, natož pro knihy, které většinou jsou citované tak, že bylo převezeno 50 beden bez jakéhokoliv obsahu. Není tam nikdy uvedeno od koho, není tam uvedeno žádná jakoby informace o počtu, kolik těch dokumentů bylo a podobně. Jsou prostě hrozně, hrozně malé a nás mě zajímalo jako budoucnu, pokud prostě zpracujeme nějakou určitou část té sbírky, strávíme s tím spoustu času, investuje se do toho i prostředky, které jsou spojené, jak ty kam s tím zpracováním a s následným uložením. Když se potom v budoucnu někdo ozve a řekne, ale milá národní knihovno, ty máš naše fondy, tak nám to teda jako laskavě vyjde. Které se chceme zabývat i tím, že bychom chtěli doložit po nějaké právní stránce, jak s těmi dokumenty můžeme nakládat. A já bychom na základě i té právní analýzy chtěli nějakým způsobem doložit, jak vlastně fungovala ta státní správa v těch poválečných letech. Do jaké míry měla možnost národní knihovnu v uvozovkách navrtat do toho, jak těmi knihami má zacházet. A zároveň do jaké míry tom ty tehdejší osobnosti politické sféry těch příslušných ministerstvech byli jakoby osobně zainteresováni, jak se třeba rozhodovali ty jednotlivé sbírky třeba osobně využít, jestli si třeba nahoru řekli, že bude fajn vybudovat si svoji vlastní knihovnu z těch závojů a v podstatě tlačit tu danou centrální instituci do nějakého jakoby rozhodnutí, ano, udělej to tak, jak my chceme. To byla taky jakoby zajímavá myšlenka, která nás v tom projektu vedla. Nicméně v období té přípravy bylo potřeba se posunout potom dál. Nějaké ty základní myšlenky jsme měli formulované, nicméně tím, jak jsme se zjišťovali informace o tom finančním mechanismu Norských fondů, kde ten projekt je nakonec podán úspěšně a financován, tak jsme zjistili, že vlastně to nemůžeme dělat jakoby solo, že sice fajn ten projekt podat, nicméně díky hodnocení toho programu a těch jakoby, lidí, kteří ty projekty financují, je potřeba mít nějakou partnerskou instituci buď na Islandu, v Norsku nebo v Lichtensteinsku. Což může být docela jako problém vzhledem k tomu, že chceme řešit nějakou úzkou specifickou oblast, která má co dočinit s Českou republikou a v podstatě Noru, to, co se tady dělo během druhé světové války, může být v podstatě Šumák, co si budeme nalhávat. Takže jsme začali pátrat po nějaké vhodné norské instituci, která by nám jako by mohla zaštítit nějakou činnost, která nám přijde v tom projektu zajímavá a zároveň nám pomůže jakoby ten projekt vůbec získat. Po jakoby poměrně dlouhém hledání a navazování různých mezinárodních kontaktů se nám podařilo spojit se s norskou nadací, která se jmenuje Stiftelsen Arkivet, která v podstatě dělá přesně to, co my chceme a může nám v tom jako docela efektivně pomoci. Tahle ta norská nadace je pro nás sice neznámá, nicméně v Norsku je to poměrně jakoby významná instituce, která se zabývá mapováním období druhé světové války. Jednak z toho ohledu, co se dělo vůbec jakoby, v zemi, nicméně snaží se prezentovat toto období té druhé světové války právě široké veřejnosti,
buduje různé programové přednášky a různé přednáškové bloky pro studenty vysokých a středních škol. Má ve svém sídle muzeum, které se té druhé světové válce věnuje. A když už jsme teda našli tuto instituci, jsme začali přemýšlet, jako dělá to, co my jako sledujeme, to období, ale jak je do toho teda zaonačit, tak aby tam nebyly jenom jakoby v ozovkách proforma, ale opravdu nám něco přinesli pro to, aby jsme se posunuli někam dál. Začali jsme trošku jako mapovat jejich aktivity a zjistili jsme, že oni opravdu jsou poměrně dobře hodnocení v Norsku, co se týká právě té prezentace toho kulturního dědictví. A tam jsme se už začali posouvat v tom projektu zase po kousek jakoby dál a začali jsme si říkat, ano, my si to zmapujeme, ano, my si teda řekneme, jaké ty fondy teda máme, my si teda jsme schopni nějakým způsobem dát do evidence, my jsme schopni si dohrát nějaký právní vztahy, ale pořád budeme jako přemýšlet, jako co s tím pro tu veřejnost, jako co, jak jim to jako předat dál. Tak jsme začali přemýšlet, že by bylo fajn do toho zainteresovat tu norskou stranu a říct si jim, veďte, vy jako se vyznáte v té prezentaci, pojďte nám jakoby pomoct, jak jakoby tuto speciální oblast a opravdu speciální oblast českých dějin jakoby prezentovat té široké veřejnosti. Protože ono, vybudovat tady něco pro knihovníky, to jako jde, to si dokážeme jakoby uvědomit, ale vybudovat tady něco, co bude zajímat jakoby lidi, kteří se tomuhle tématu primárně jakoby nezabývají, to už je jakoby složitější. To jsme teda oslovili tu norskou nadaci. Po dlouhých týdnech vyjednávání se nám je podařilo přesvědčit o tom, že ten projekt může být pro ně zajímavý, že ten jejich přínos může být pro nás jakoby nosný do budoucna. A můžu vám teda říct, že to vyjednávání s tou norskou stranou bylo jedno z nejhorších, co jsem jakoby zažil, protože oni jsou zvyklí spolupracovat s takovými mamutími institucemi, jako je třeba UNESCO a podobně. A v podstatě jim vysvětlit, že pro ně může být zajímavá instituce typu Národní knihovny s nějakým jakoby omezeným rozpočtem na takovou jakoby účelově vázanou věc, je jako pro ně něco, co by je mohlo posunout dál. Ty jednání byly opravdu složitý, ale nakonec se nám je podařilo úspěšně uzavřít. A možná díky tomu, že jsme podařili se získat tu norskou stranu, tak ten projekt byl úspěšně schválen. Tady jsem připravil nějaké obrázky, abyste viděli, že opravdu se zabývají tím, ty druhé světové války. A co je třeba zajímavé, je ta budova, ta bílá, kterou vidíte nalevo. Ta budova je v podstatě lokální velitelství gestapa z druhé světové války pro ten kraj, kde se ten Kristiansand nachází. A oni právě měli k tomu tématu výzkum i z hlediska jakoby vlastní lokace. Jednak díky tomu výzkumu, ale druhá kvůli tomu, že oni sami mají poměrně velkou knihovnu, právě která se vztahuje k tomu období druhé světové války, a jednak mají i poměrně velké množství jakoby archivní dokumentů, které se jakoby věnuje té druhé světové válce v té dané lokalitě, kde se ten Kristiansand nachází. Takže další krok byl jakoby za námi. Nicméně v momentě, když jsme měli teda jasno, že máme myšlenku, víme, co chceme dělat, víme, jak to chceme dělat, máme nějakého norského partnera pro to, aby jsme dostali ty potřebné body, ale zároveň máme nějakou nosnou hodnotu od nich zpátky, tak se začal psát ten projekt tak, aby vlastně už se mohli jakoby podat do toho dotačního mechanismu. A vidíte, že ten čas, který na to máte, není zase tak velký. Od února, kdy se začíná přemýšlet, jsme teďka v červnu, kdy vlastně ten projekt musíte mít jakoby už v reálných obvisech koncipovaný a připravený na podání. Takže ten čas opravdu není nějak moc dlouhý. Začali jsme přemýšlet o tom, jak ten projekt omezit tak, aby byl realizovatelný, protože ono můžete mít nějaké jakoby myšlenky velké, honosné, jak to udělat, ale prostě dostat ten projekt do nějaké jakoby hmatatelné reality, abyste opravdu byli schopni naplnit to, co chcete a to, co slíbíte, byli schopni na závěru toho projektu odezdat, je problém. Proto jsme začali ten projekt postupně jakoby omezovat z těch velkých myšlenek na to, aby jsme vlastně mohli to udělat tak, jak se má. První řadě jsme si řekli, že nemá cenu teda zpracovat jiné fondy Národní knihovny a vůbec jiných knihovny, než máme my v těch rezervních fondech. Jednak nám to vytrhne ten problém s tím, že budeme konečně vědět, co v nich jako zhruba máme. A druhá, to vymezení nám prostě pomůže, jak mi to řekl, ze smyslu plnit ten projekt, protože z těch 7 milionů svazků, které máme, bychom určitě jakoby nevybrali to, co bychom chtěli, a stávali bychom roky a roky pátráním potom vybrat ten správný dokument, který jako patří do té dané oblasti. Dále bylo potřeba ten projekt provázat na nějaké, jakoby, jak bych to řekl, politické dokumenty. Ono bohužel to také většinou bývá, že vlastně nevzniká vám ta aktivita jako sama o sobě a potřebujete ji provázat na nějaké koncepční dokumenty, kde můžete říct ano, o tomhle to je někde zmínka, proto to má smysl podpořit. Tak jsme hledali a hledali a
víceméně jsme se byli schopni opřít o koncepci knihoven pro roky 2011 a 2015, nicméně si projevuje se v podobných rysech i koncepce 2016 a 2020, kde je jedna kapitola natvrdo věnovaná trvalému uchovávání tištěných dokumentů a dále i jejich zpřístupnění. Tam si jsme našli jako podstatné pasáže, proto jsme byli schopni v tom samém toho projektu ty pasáže použít a odcitovat. Ano, ten projekt má smysl, protože řeší tuto problematiku, která se má řešit nějaké, nějaké prioritě. A poslední věc, co jsme si museli říct, je to, co jsem už tady naznačil na začátku, že se prostě nebudeme v tomhle tom prvním momentu stavět pro židovské památky. Ono přece jen těch do fondu hodně už bylo vyjáceno. Nicméně po zátych těch fondy zbývá poměrně dost a obávali jsme se, že kdybychom se pustili od toho problému, že bychom se v uvozovkách zacyklili a zároveň se museli vymezit ve vztahu nějakým těm mezinárodním organizacím a těm mezinárodním umluvám, které se právě toho židovského majetku týkají. Takhle, jak říkám a popisuju ten vznik toho projektu, z nějaké širší perspektivy vzniká užší perspektiva taková, která se dá vyřešit. Už bylo potřeba pokročit dál a pokročit k tomu, že se bylo potřeba vymezit nějaké základní oblasti, návaznosti na to, co jsem tady říkal v úvodu, co se teda konkrétně bude dělat a jak vlastně připravit nějaké výstupy, které vlastně musíte říct, ano, za ty peníze my uděláme to a to a jsme to schopni udělat v tom a tom termínu. Řekli jsme si, že ty cíle se zkusíme jakoby sesumalizovat do nějakých 4 základních bodů, které tady vidíte. Jednak, že teda se pokusíme ty údaje o těch konfiskovaných dokumentech zpřístupnit. To znamená, vůbec to dostaneme do evidence, dostane se do elektronického katalogu, ale v návaznosti třeba právě na tu Norsku a na Daci, to potom po té digitalizaci budeme zpřístupňovat pomocí nějaké virtuální výstavy, budeme schopni to nějakým způsobem poskytnout třeba dalším badatelům, ať už třeba v Národním muzeu, který se tohle tematikou také zabývají a podobně, prostě to dostat někam jakoby dál, ty naše výstavky. Druhá věc je svázaná s tím, co jsem tady říkal, bylo potřeba nějakým způsobem říct, ano, tyto dokumenty mají svůj právní status nastavený na tuto míru. Nemusíte se budoucnu bát případně, že se někdo projeví a bude mít zájem o ty knihy, je od vás získat zpátky. Nebo naopak, ano, tady je určitý jakoby, typ fondu, který může mít ještě nějaké nároky, proto si dejte na něj třeba pozor a v tom projektu ho nespracávajte, nechte se od seba na potom. To bylo další věc, co jsme chtěli jakoby, v rámci toho projektu posunout. O té prezentaci jsem už mluvil, nicméně ta prezentace se netýká jen digitalizace jako takové. My jsme začali přemýšlet dál, jak vlastně tu tematiku, tu oblast zpřístupnit dalším lidem, zejména odborné veřejnosti. Rozhodli jsme se, že uspořádáme nějaké odborné semináře, kam pozveme zástupce různých vědních oborů, historiky, archiváře, knihovníky, badatelé v oblasti literatury a zkusíme představit tuto tu dobu, protože jak říkám, není ještě systematicky prozkoumána. Pokusíme se jim naznačit, kam by třeba mohlo do budoucna vést jejich bádání, které může se přenést nějaké další riziky a posunout to dál, včetně třeba provazbe na nějaké další projektové mechanizmy, ani třeba grantové agentury České republiky a podobně. To nám přišlo také poměrně důležité. A poslední věc, o které potom bude mluvit po mně kolegyně Marcela Struhalová, bylo to, že bychom chtěli vůbec najít základní rámec toho, jak se ty dokumenty k nám dostaly, jak se s nimi nakládalo, jaké třeba knihovny původní vlastníků ta Národní knihovna drží a proč ji drží. Proto jsme chtěli ten projekt posunout dál trochu za tu knihovničinu a pomocí archivního výzkumu dohledat nějaké geografické, věcné, předmětné jméno, souvislosti, které mohou ty fondy prostě posunout dál, osvětlit, proč té knihovně jsou, jak se s nimi nakládalo a podobně. To byly ty základní 4 oblasti, které jsme si nadefinovali. A nyní se známe, že to, že jste už museli natvrdo vymezit nějaké úkoly, nějaké výstupy, které ten projekt musí generovat, tak abyste řekli, ano, norské fondy nám dali tolik a tolik peněz, ale my za to prostě odvedeme do budoucna tyto výsledky, které prostě jsou mandatorní a nedá se v podstatě bez nich nějak jakoby fungovat dál. Z toho množství těch dokumentů jsme vybrali reálný počet 12 000 svazků, z nich 6 000 jsme se rozhodli, že vybereme dokumenty, které označujeme jako zednářská knihovna, to jsou fondy z původních zednářských loží po celé Evropě, které jsme byli schopni identifikovat v těch nejatelicích, v tom skladu už předem. A další 6 000 budou prostě tvořit ty konfiskáty různého vzniku, různého tematického a věcného záběru. 12 000 svazků jsme vybrali, protože jsme si řekli, ano, běžný katalogizátor je schopný zpracovat 16 plus minus záznamů denně. Na ten projekt vychází tolik a tolik zhruba dnů, tak toto to číslo.
jakoby já, ne v tom počtu těch lidí, které jsme mohli jakoby čerpat. To znamená opět provázat ty vaše myšlenky do nějaké reality. Další věc je ta, že bychom chtěli od počátku prostě informovat a i ten program to vyžadoval prostě aktivně, podávat informace veřejnosti o tom, jak ten projekt probíhá, co se s ním jakoby děje, proč ten projekt vůbec vznikl a podobně. Tak jsme se zavázali, že by to zjeme v podstatě obletem po schválení toho projektu webový portál, který už v současné době běží a ukážu vám to určitě ještě dál. Další věc, která měla co dočiní s tou prezentací a taky jsem už trošku nakousl, je to, že vlastně jsme se rozhodli zorganizovat dva velké semináře toho vědeckého charakteru, ale zároveň jakoby aktivně spolupracovat jednak, dejme tomu třeba s vysokými školami, ale spolupracovat i s různými jakoby, věci, které se té tematiky zabývají. A uspořádat takové jakoby odborné lokální semináře, dva v Norsku, dva u nás, kde vlastně se budou diskutovat ty denní problémy toho projektu a zároveň se nám vlastně sejde vždycky ten projektový tým, který vlastně bude diskutovat to, kam se ten projekt posunul, co by se ještě mělo vyřešit, kde jsou nějaké rezervy a podobně. Pak je tady ta změněná právní expertíza, o ní budu mluvit taky ještě za chvíli, kdy vlastně jsme dlouho přemýšleli, jakým způsobem to ochopit. Původně jsme si ji chtěli nechat udělat na klíč, nicméně potom po nějaké zjalé uvaze v průběhu té realizace toho projektu nám nastalo, že bylo možná lepší osvědčit přímo právnickou fakultu a pokusit se tam domluvit s nějakými studenty nebo nějakým garantem, který by tam mohl zaštítit tak, aby ta právní analýza měla opět nějakou jakoby, významnou pečet té výše toho hodnocení. A pak už tady zbývají poslední dva výsledky, které jsme si řekli, vytvoříme fyzickou výstavu, to znamená prostě, až budete mít v létě čas, pozdní zimě, do Prahy, do Klementy, jak se můžete jich podívat, jak vlastně ty knihy doopravdy vypadají, jaké tam mají souvislosti a prostě chceme to ukázat čtenářům. Nechceme to dělat jakoby normální klasickou výstavu, že přijete, zaplatíte, podíváte. Máme plán to prostě instalovat normálně prostě do živého fungování Klementýna, do živého fungování Národní knihovny, aby ty lidi, kteří prostě do knihovny normálně prostě přijdou a chtějí prostě tam studovat nebo dělat ty další věci, které ta knihovna nabízí, aby prostě tím prostorem sám normálně prostě prošli a třeba je to jenom jako zaujalo a mohli se tam prostě podívat bez jakéhokoliv omezení a bez jakéhokoliv vstupného a nějakých dalších požadavků. A pak poslední věc, která je v podstatě jednosti základní činnosti toho projektu, co se projektu před chvílí, je ten průzkumní archivní dokumentů, kdy snažíme se procházet soustavně archivní fondy, které mají nějakou souvislost. Na základě toho průzkumu těch fondů se snažíme dát dohromady nějakou odbornou studii nebo monografii, která by jakoby popsala ten stav po válce, který s těmi fondy tady byl a otevřela právě tu cestu k nějakému dalšímu bádání. Další věc, která je vždycky spojená s tím projektem, je nastavování rozpočtu. Tady vám ukazuju cifry, které v tom projektu jsou a jak jsem vám slíbil nějaké ty informace z praxe, tak tady to třeba vidíte. Já vám můžu říct, že Národní knihovna v tom projektu vykonává tak 85-80% práce. Nicméně ten rozpočet je nastavený tak, že vlastně i my i ty noze máme zhruba 50-50. Je to tím, že, jak bych to řekl, v Norsku jsou mzdy nominální úplně na nějaké jiné míze, než máme my. To znamená, že si srovnáte, že vlastně my zaměstnáváme 8,5 úvazku v tom projektu, tak množi tam mají 1,5 úvazku a ty mzdové náklady jsou úplně stejné. A druhá věc, která je s tím spojená, je to, že když té práce ty nozy odvedou jakoby kvantitativně míň, tak v podstatě ta norská vláda nebo ten finanční mechanismus norský fund to má opravdu geniálně promyšlené, což mi přijde, že je opravdu super. Že v podstatě vy, že tam musíte mít nějakého toho partnera z těch českých donátorských zemí, tak v podstatě vy počítáte s tím, že mu budete generovat nějaký rozpočet. Vzhledem k tomu, že ten projekt je vždycky koncipovaný, takže 80% z toho je dotace z toho finančního mechanismu a 20% je spoluúčast té dané instituce nebo toho příslušného zřizovatele, v tom případě našem ministerstvu kultury, tak oni do toho v podstatě nemusí vložit ani korunu, což je taky jako pro ně v podstatě fajn. A třetí věc je ta, že vlastně ty prostředky se jim prostě vrátí do té donorské země, tam to ty lidi, že samozřejmě odvedou jakoby kupní sílu, odvedou to na daní, na sociální pojištění a podobně, to znamená z toho projektu, z toho z těch 80%, které vlastně ten finanční mechanismus do toho projektu vloží, se dejme tomu 40% prostě primárně rovnou vrátí zpátky do té země, do toho donora, což je jako taky dobrý. A to mě přijde, že prostě to jsou nějaké jakoby myšlenky, které by mohly třeba do budoucna fungovat tady v naší republice, aby se prostě z nějakých těch jakoby projektů, ať už z Evropské unie, nebo z různých jakoby přímo ministerstev a nevím, z jakých různých zdrojů, prostě ty peníze jenom jakoby nečerpaly bez nějakého jakoby myšlenky a bez zadu a skladu, ale aby to prostě mělo nějakou možnost
vrácení těch dotací prostě té dané země nebo tomu danému finančnímu mechanismu, který ten jakoby jaké činnosti jakoby podporuje. Což si myslím, že jako je něco, co by jako tady mělo být a mělo by to v demokratické společnosti běžně jako fungovat. Jinak ten projekt Norských fondů má oproti jiným programům velké specifikum a myslím, že co jsem tak nějak slyšel, že by tady i Kissinger zpěval projekt Norských fondů. Žádná ta žádost se nepodává na papíře. To znamená, odpadá jakékoliv jazykování, podpisování všech možných jakoby dokumentů, dopisů a všeho možného, co si budete představit. Všechno je vedené elektronicky. Musíte mít normálně zřízený elektronický podpis a veškerá komunikace, ať už s tím donorem, s ministerstvem financí, které vlastně je takovým jakoby gestorem toho programu, nebo s ministerstvem kultury, jakoby nějakým zřizovatelem. Všechno jde přes ten elektronický systém. Nemusíte podstatně nic papírovat, což je hrozně jakoby efektivní, že člověk nestráví hodiny a hodiny psaním různých jakoby e-mailů a tak prostě všechny zprávy si hodí domů jako na zgýt a přestane ten systém toho CDU. Všechno funguje rychle a je to taky něco, co bych jako si představil jakoby u různých jiných jakoby dotačních mechanismů, že vlastně ta komunikace opravdu je efektivní a ta státní zpráva vám opravdu jako pomůže ty věci dělat, nehází vám klacky pod nohy, což jako taky není úplně jako zvykem. Sami vidíte, že jakoby se staví ten projekt, je v podstatě hrozně jakoby dlouhá práce. Jednak na všechno máte kolonku, každá ta kolonka značí, musí se napsat to a to, a ještě je vtipné, že každá ta kolonka je omezená počtem slov. To znamená, vy, abyste popsali ten projekt, na to jsme měli 6000 znaků. 6000 znaků popsat celou tu myšlenku toho, proč to chceme dělat, co chceme dosáhnout, jaký tam budou výsledky, proč jsme oslali celou tu norskou instituci a tak dále. To znamená, opravdu jdete na tu dřeň, nevypisujete nějakou, jak bych to řekl, pohádku, ale opravdu musíte na omezené prostě počtu slov napsat opravdu ty klíčové myšlenky, které pro ten projekt jsou důležité. A řekl bych, že se nám to povedlo, jednak kvůli tomu, že ten projekt vůbec máme, a druhá, abyste si udělali představu, v této výzvě, kam jsme se hlásili, do toho PA16.1, bylo podáno 278 projektů a ten projekt, který jsme podávali, mi byl čtvrtý. Takže vidíte, že ta konkurence je obrovská a přijmuto jí bylo 19. Takže opravdu prostě má smysl se tím zabývat, hodně o tom přemýšlet a opravdu ty 4 měsíce nějakým jakoby hodně velkým uvažováním strávit a investovat toho času, které přípravy. Ano, nemusí se vám ten čas vrátit, ale jako bez toho, že prostě to investujete, neuděláte vůbec nic. Tak. Chtěl jsem vám taky ukázat nějaké základní informace o tom, jak se ten projekt hodnotí, protože je to taky docela zajímavé a přijde mi to, že to taky opravdu docela dobrá varianta, jak by se toto mohlo dělat. Jednak je tam více stupňové hodnocení, to znamená, nejste jakoby odkázáni na jednoho hodnotitele, který vám řekne ano nebo ne. Hodnocení probíhalo například na ministerstvu financí, který prostě propěl úplně do mrtě rozpočet. V podstatě do každého analýze přepočítávali norské koruny a české koruny, jestli opravdu sedí podle platného kurzu a podobně. A zjistili, jestli opravdu ty náklady odpovídají tomu, co chceme dělat, jestli třeba nešipujeme s mzdovými nákladami, jestli máme započítáno správně DPH a podobně. To jsou věci, na které se musíte připravit toho projektu opravdu pořádně soustředit. Dále to šlo na ministerstvo kultury, které zase dávalo dohromady odpovědi na to, ano, tento projekt splňuje tyto naše rámce, ano, má smysl, má přínos pro kulturní dědictví a tak dále a tak dále. A to je potom, co to přišlo těma lidmi kolik, byli najmu ty externí hodnotitele, z toho byly dva z České republiky a dva z Norska, aby tam byl jasný ten přesah a hodnotili, jestli ten projekt opravdu má smysl a jestli pro to kulturní dědictví, ať už v úrovni lokální, to znamená České republiky, nebo právě toho celé Evropy má nějaký potenciál. Tohle myslím, že je jako docela dobrý způsob, jak tyhle ty věci jakoby řešit. Tady potom vidíte jakoby ty základní kytery, jaké byly v té programové výzvě napsány, na co se ty hodnotitele hlavně soustředili. Jednak samozřejmě obsah projektu, náklady, to je samozřejmě. Ale co je potřeba zdůraznit, je ta odbornost toho týmu. Vy jste museli prokázat, že prostě máte za sebou nějaké výzkumné činnosti, prokázat, že vlastně vaše osoba je spolehlivá, že vaše osoba je schopná nést takovýto břímě té odpovědnosti za ten projekt a i to, že vlastně garantujete nějakým způsobem ty výsledky toho projektu. To je prokázáno i také na základě toho, že vlastně, co mám jakoby informace, ty osoby, ty hlavní řešitelé byly pozádně proklepí, jako jestli opravdu to splňují a dále se vyloženě prostě na tyhle dohodnotili zkušenosti s řešením odborných projektů. My se máme zkušenosti s tím, že v Národní knihovně se jeden projekt Norských fondů už zešel v roce 2009 a víme, že jsme na to dostali body navíc, protože jsme prokázali, že už jeden projekt ve stejném finančním mechanismu jsme byli schopni udělat. Což si myslím, že je taky jako docela dobrý způsob. Tak, tady vám ukazuju takovou sice trošku rozmazanou
podobiznu Draka, nicméně, jestli si myslíte, že v momentě, kdy projekt odevzdáte, oni vám ho schválí, je všechno hotovo, tak to teda rozhodně není. Je to to, co jsem říkal, taková ta černobílá optika toho řešení, že něco je jako dobré, něco jako je špatné. A celá praktická zkušenost s tou přípravou toho projektu moje byla taková, že když jsme měli všechno dobře zhodnocený, bylo jasné, že ten projekt dostaneme, tak ministerstvo kultury půl roku potom, co ten projekt samo schválilo, v momentě, kdy jsem měl podepsat právní akt, to znamená ta závazná smlouva s tím řešením, nám řekl, ale ne, milá národní knihovna, my jsme si to rozmysleli, my s tím teďka už nesouhlasíme, po půl roce. Takže v podstatě dále během těch třech měsíců, když se vlastně připravovala ta, tak jsme museli intenzivně komunikovat s ministerstvem kultury a snažit se je znova přesvědčit, že opravdu ten projekt má smysl, že prostě na tom, že jeden člověk, který se celé na tom ministerstvu vyměnil a který tam třeba v té době schvalování nebyl a je tam teďka nově a řekne si, to nemá cenu dělat, tak je potřeba ho přesvědčit, to, že to smysl má, a je potřeba jakoby s těmi zřizovacími orgány komunikovat a snažit se jim jakoby zjistit, že opravdu to smysl má a že je potřeba to dělat. Občas je to opravdu boj s takovou šestihlavou, možná až devítihlavou staní. Já si vzpomenu na ty své dlouhá jednání na tom ministerstvu kultury s těmi odpovědnými pracovníky některými, tak opravdu mi to přišlo, že jeden mluví o koze, druhý o voze a že ta podpora opravdu byla deklarována na papíře a že je třeba ani nenapadlo, že jsme to financování mohli dostat. Nicméně nakonec se nám je podařilo protlačit přes různé jakoby, ústupky, různé dohody a tak. Ale sami vidíte, že v podstatě tím, že ten projekt máte schválený, nic nekončí a ten boj mnohdy teprve začíná. Ale nemá cenu být negativním. Já se snažím, aby ten Luke Skywalker vyhrál stejně jako v těch Hvězdných válkách, to se nám opravdu udělat dál. A nyní se vám pokusím jakoby vymezit tomu dalšímu klišé, který jsem tady naznačil v úvodu. A to je to, že se jakoby nedají jednak jakoby sehnat peněžní prostředky na ty lidi, kteří dělají ty statutární činnosti, celá tu katalogizace a podobně. Tyhle ty lidi vždycky žehají, no jo, ale když děláte nějaký výzkum, tak se k těm penězům dostanete, ale co my děláme takovou tu běžnou mravenčí činnost, na to nám se nikdo nic nedá. Ano, normálně nedá, ale pokud ty věci zaobalíte tak, jak jsem říkal, do nějakého většího konceptu, tak i ty lidi, a sami to vidíte, že tam jsou lidi, kteří mají na starosti zpracování jednotek, katalogizační práce, běžný ekonomický dohled, můžou vstoupit do něčeho podobného a můžou mít jakoby pocit, že k něčemu přispívají a že ten jejich podíl je opravdu aktivní. Což si myslím, že je taky jako docela dobře ukázat. A to klišé, které bylo spojené s těmi lidmi, má co dočinění i s tím jakoby novým personálním kapitálem. My jsme se snažili na toho projektu najmout lidi, kteří vlastně nemají žádnou velkou zkušenost s knihovnami, chtěli jsme jim jakoby otevřít cestu, chtěli jsme najmout primárně absolventy, tak aby vlastně jako pochopili, o čem jakoby ty knihovnické činnosti jsou, v podstatě od začátku až do konce. A zároveň jsme chtěli, aby prostě to byli lidi, kteří se s tím projektem do budoucna stotožní, budou schopni prostě dělat nějaké věci, třeba ne úplně standardní z hlediska pracovní doby a tak, ale budou prostě vědět, že dělají něco, co prostě má větší přínos a co prostě je nějakým způsobem přesahuje. Můžu vám říct, že v průběhu toho prosince a v podstatě ledna 2015 jsem strávil desítky hodin různými přijímacími pohovory s každým člověkem, kterého jsme nabíjali a mimo těch 8,5 nebo 9,5 vlastně, které tady jsou, tak jsem absolvoval na každé to místo pohovice s dalšími 10-15 kandidáty. Opravdu se vyplatí investovat ten čas, opravdu se vyplatí s těmi lidmi prostě mluvit a pozorně se je prostě proklepnou. A můžu říct, že jakoby ten tým, který se nám podaří sestavit, je opravdu skvělý. A už po půl roce nám nějaké ty pracovníky, které tady jsou uvedené, třeba ty katalogizátory, nebo ty zpracovatelné jednotek, máme popadávku od různých dalších pracovníků, kteří nám říkají, ale vy tam máte takový šikovní lidi a to je škoda, že dělají jenom na projekt. Pusťte je k nám, dejte nám je. A já říkám, ne, my jsme se je vyškolili, my jsme se je vybrali. Tak my je prostě tady chceme mít, chceme, aby ten projekt prostě dopadl dobře a potom budeme schopni uvažovat o tom, že prostě je pustíme někam dále na další činnosti v knihovně. A ty lidi to pochopili, naštěstí, můžu říct. A jsou schopni na celou chvilku počkat, až ten projekt prostě skončí, jestli je potom vemou, že ty lidi budou dobře vychovaný, my jsme chtěli jakoby dobré pracovní návyky, jsou velmi motivovaní z toho, že prostě zajímá to, co dělají a zároveň prostě mají potřebu ten projekt prostě posouvat dál. Proto si myslím, že je důležité prostě vybírat ten tým těch lidí opravdu dobře. Tak, a teď už se dostávám jakoby ke samotné realizaci, abyste viděli, že to, co tady povídám, není nějaká chyméra a že to opravdu se děje. Vidíte to? Knihovničina není čistá práce. Vidíte ty špinavé ruce, každý z nás se zašpiní a už se určitě i zašpinil. Nicméně to, že na ty knihy šaháte, je pouze jenom část procesu. My jsme si řekli, že prostě se snažíme té
veřejnosti, a v tomto případě laické veřejnosti, nějakým způsobem zpřístupnit to, co děláme. A ukázat tím, že v podstatě to, že se jim knížka dostane do rukou, je v podstatě nějaký vrchol nějakého řetězce. A že předtím prostě tomu setkáví spousta procesů, který si třeba neuvědomují, o kterých těch nějak musí dělat. Sestavili jsme takový nějaký základní diagram, to bohužel není moc vidět, já vám to potom popíšu, protože na to, abych vám to ukazoval, od pobudu není úplně čas už. Jde v podstatě o to, že vlastně od prvního místa, od toho červeného bodu úplně nahoře, kdy vlastně přijde do skladu, tak dokumenty vybíráte, je dlouhá cesta. Musíte ty dokumenty vzít, jeden po druhém dokument otevřít, kouknout, jestli může spadat do toho spektra těch dokumentů nebo ne. To pro nás znamená to, že tam je nějaké třeba proveniční jazyko nebo textily, jestli jsme schopni identifikovat tu knihu s tím původním vlastníkem. Potom ty knihy jsou transportovány, jsou očištěny, jsou připraveny na zpracování, rozdělení do nějakých jakoby typologických sbírek, aby se lépe zpracovávaly. Potom projdou tu katalogizaci, kde se rozhoduje, co se s tou knížkou bude dělat. Potom ty dokumenty přichází dál do případných nějakých konzervátorských a restaurátorských dílen, kdy dokumenty jsou poničené. Pak jdou do nějakého mezisklavu, pak jdou na digitalizaci, z digitalizace se to musí zpřístupnit, zpřístupnění potom to musí dát do nějakého dlouhého úložiště. A teprve potom, když vlastně máte to dokument uložený ve fyzické podobě, elektronické podobě, ho máte zmapovaný a zapsaný v katalogu a zároveň ho můžete zpřístupnit prostě z nějaké výstavy nebo digitálního dokumentu. Teprve potom jste na tom zeleném políčku, kdy prostě můžete říct, ano, je to finálně uložené na místo a milí uživateli, tak je ta chvíli, si to můžeš půjčit. Ta cesta je opravdu dlouhá a pro každou tu knihu trvá různý jakoby čas. Ale jsou to prostě dny, mnohdy týdny, někdy i měsíce, pokud se to dostane do těch restaurátorských děn. To znamená, není to jednoduché. Jak už jsem říkal, ten proces nebudu podpisovat úplně do detailu, spíš vám ukážu pár obrázků. Takhle vypadá jedna ulička ve skladu. Předpokládám, že jste se tady podívali někdy taky u vás, jak vypadá jedna ulička ve skladu. My nespracáváme ty dokumenty, jenom tu jednu zruku, která vidíte. Těch svazků, o kterých mluvíme a který chceme do budoucna udělat, je 600 tisíc. Každá ta ulička, kterou tady vidíte, je ve třech řadách postavená a ty lidé, kteří se na tom projektu dělají, musí brát knihu po knize a každou tu knihu otevřít a podívat se, jestli mi je nějaký to proveniční jazítko a pokud ano, říct si, patří to teoreticky do této sbírky bude to dále zpracováno tímto nebo tímto způsobem. A už více mě tomu nastavují ten chod té knihy. To znamená, vidíte to, že je v podstatě od začátku hrozně mravenčí práce. A na to, abyste třeba našli jednu knihu s proveniečním jazykem a byli schopni naplnit takovouhle přepravku, když se to potom transportuje, otevřete třeba stovky knih, které nenajdete vůbec nic, otevřete tři za sebou a všechny mají jazyko. Takže prostě vidíte, že ten čas, který vlastně předchází tomu projektu, je jakoby hrozně náročný a opravdu ten člověk do toho se musí nějakým způsobem natchnout, aby to jako dělal tak, jak se má. V momentě, kdy to vlastně už máme vyčištěné a přivezené, tak to dáme do takových jako provizorní skladu a snažíme se to rozdělit typologicky podle dokumentů, tak aby se to dobře katalogizovalo, aby bylo vidět, jakoby, do jaké sbírky to patří. Tady vidíte třeba ty moderní knihy, my jim říkáme moderní knihy, ale to je třeba ta zednářská literatura, která je právě unikátní v tom, že má hodně dokumentů svázaných právě takhle a pomocí toho jsme to vlastně byli schopni si identifikovat. Takže vidíte, že prostě už je to rozdělené periodika, na monografie, na to, co bude do zpracování do katalogace a podobně tak, aby jsme usnadnili práci těm dalším lidem, kteří už sedí vložně u počítače a vytvářejí ty záznamy. Sami vidíte, že to pracovní místo jako není úplně prázdné. Máte tam stovy knih, kolegy občas mají až pomalu strach, zvykli, že to na ně spadne a že to zavalí. Když jsme je zavalí, je to spíš psychicky než fyzicky, protože myslím, že ty stoly, které tam jsou opravdu stabilní. Denník Novima je 16 svazků. A můžu říct, že ne třeba všichni rutinní katalogy zápasy u nás národní knihovně, ale i v jiných knihovnách třeba toto číslo dosahují. A vezmeme to tak, že vlastně oni zpracovali opravdu unikáty, které třeba nemají záznam ani ve WorldCatu nebo v katalogu kongresové knihovny a všechno vlastně vytváří od začátku. V tom případě můžu říct, že opravdu odvádí jakoby dobrou práci a byli schopni do té katalogizace. To jich je poměrně rychle. Zde bych chtěl zdůraznit ještě jednu věc. Vím, jako jestli je to dobré nebo špatné hodnocení, nebo dobré nebo špatný stav. Z těch lidí, kteří dělají tu rutinní knihovnickou práci, je jenom jeden člověk, který prošel knihovnickým vzděláním. 4 lidi nejsou knihovníci. A můžu teda říct, že i přestože knihovnickým vzděláním neprošli, tak díky tomu jejich zájmu a toho entuziasmu do toho projektu se byli schopni naučit různá těch úskalí katalogizačních pravidel knihovních systémů během nějakých 3 měsíců intenzivního studia. A nyní už opravdu jsou to lidi, o kterých je velký zájem na trhu práce v hlediska katalogizace a
toho zkracování těch jednotek. To znamená, někdy občas hrají roli nejen to klasické vzdělání, ale i ta osobní ambice toho člověka se v tom realizovat. No a tady už vidíte dokumenty, které už jsou hotové. Vidíte, že tady je k tomu si daná signatura, odlitnuté číslo a je to vlastně připravené na to, aby jsme to dostali dál. Dál znamená do procesu skenování, potom na úložiště, do digitální knihovny, případně do nějaké té virtuální výstavy. To znamená, vidíte, ten proces je byl komplexní a ovlivňuje chod více pracovišť té knihovně. Nyní se dostávám k druhému bodu, a to je ten právní stav. Jak jsem tady naznačil v úvodu, původně jsme to jako mysleli, že to zadáme nějaké právní kanceláři, která by nám to jako měla zmapovat. Nicméně, vzhledem k tomu, že se obávali výsledků a zároveň jsme měli jakoby nějaké informace k tomu, čemu bychom chtěli dostat, to znamená k tomu, že bychom chtěli legalizovat to vlastnictví těch dokumentů u nás. Oslovili jsme přímo právnickou fakultu a jejího děkana profesora Kuklíka, který řekl, že toto téma ho stejně zajímá i osobně a že si myslí, že to je docela zajímavá věc, kterou jako tady mnohdy nikdo neřeší, tak nám slíbil, že nám tady zpracuje tu analýzu, včetně toho, že by nám měl dát nějakou vazbu na ty původní vlastníky a na tu typologii těch původních vlastníků, jak se ty dokumenty dostaly k nám. To znamená, budeme mít brzo právní analýzu toho statusu těch dokumentů a budeme vědět už do budoucna jednou provždy, co s těmi dokumenty můžeme dělat a zdali se můžeme o něco opřít a ty dokumenty se vás přístupňovat nebo používat. Tak. Tady se vám ukázal takový jakoby série obrázků, aby si se tady představili, co my těch dokumentech hledáme. Toto jsou ty provenienční jazyka, podle níž my jsme schopni dohledat toho původního vlastníka. Sami vidíte, že ty dokumenty jsou z různých zdrojů. Máte tady různé zednářské lože, vidíte tady podle těch charakteristických znaků. Máme tady úzady z druhé světové války, kde dáme nacistickou ovici, SK a podobně. To znamená, těch zdrojů je hodně. Kolegy o tom by mluvili dále. Každopádně, aby si udělali představu, máme zpracováno v současné době nějakých 7600 dokumentů. A těch 7600 dokumentů máme stovky původních vlastníků. Tady tisíce. Takže si dovedete představit, jak nejmenší práce to je a jak velká jakoby, část kulturního bohatství za té druhé světové války nebo krátce po ní po té Evropě cestovala, kam se všude mohla dostat, včetně Národní knihovny. Teď bych chtěl mluvit trochu o té prezentaci těch výsledků. Jednak kvůli tomu, že třeba jsem na půdě KISKu, kde vlastně ta prezentace pomocí těch nových médií je něco, co vlastně je tady do vás v uvozovkách tloukáno a je to taková věc, která všechny jakoby zajímá. Nicméně pro nás je to jeden z těch nosných bodů, protože jak říkám, rádi bychom tuhle tu etapu té naší historie vůbec národné knihy chtěli přístupnit dál. Jednak, a to už tady zaznělo několikrát u té přednášky, vytvoříme poprvé katalogizační záznam těm dokumentům, tím pádem se budou moct ty dokumenty objevit v elektronickém katalogu a uživatelé budou moct vidět. Za další, to je takový jako byprodukt, ten posun od toho začátku toho projektu, jsme si to vůbec neuvědomili, chceme vytvořit opravdu krásnou databázi těch jazyk, aby bylo vidět, jak ty jazyka vypadaly i z hlediska nějaké grafické úrovně, ale zároveň chceme koukat na to, jaká tam je rozmanitost a bohatost těch původních vlastníků, aby bylo vidět, jak vlastně, jak už jsem říkal, před chvíli dokumenty prostě putovaly jednak po republice a jednak celou Evropou a nějak jakoby poznamenávaly chod těch původních vlastníků. Pak je tady samozřejmě digitalizace, to už jsem taky uvedl, zpřístupnění digitální knihovně, což je dneska v podstatě běžná věc a o tom nemá v podstatě cenu ani mluvit. Nicméně my jsme se rozhodli, že prostě půjdeme dál a že budeme dělat nějaké další výstupy. Ty výstupy jsou jednak interní komunikaci a prezentaci těch výsledků, ale zároveň něco slouží i pro prezentaci na venek. První je náš web, tím je znovu nalezené EU, můžete se na to podívat. Rozhodně potom, když budete mít tu prezentaci od těmi diskuze, se to můžete prokliknout. Je to prostě základní informace o tom, projektu, je to dosažení český i anglickým jazyce. A vlastně všechno nové, co se o tom projektu dozvídáme, tam publikujeme, aby jsme třeba případně zbudili zájem nějaký další podastého, jestli se snad třeba nás někam posunout dál. Pak máme pro interní komunikaci, používáme Google Plus profil, kde vlastně komunikujeme s tím naším držitelským týmem, řešíme prostě nějaké třeba fotky a takové ty věci běžné, provozní, co třeba zjistíme, najdeme a snažíme se to prostě rychle vyřešit. Ten Google Plus je v tom výhodný, že v podstatě dneska každý má Gmailový účet a může se prostě na ty věci podívat v podstatě rovnou, nemusí čekat, až se dostane k e-mailu nebo se otevře nějakou webovou stránku, kterou si to prostě posíláte a tak. To jsou běžné věci, jako to má cenu o tom jako nějak dál mluvit.
Potom máme Twitterový účet, kde se snažíme jakoby posílat pro veřejnost takové ty highlighty z toho, co se povede, jinak třeba čísla těch dokumentů, které máme zpracované, to, co třeba, když se někam chystáme věc, nebo prostě ty nejzajímavější v pozovkách špeky, pokud se zajdá, co se na tom projektu podazí objevit. Pak máme teda facebookový profil, ten je primárně pro norskou stranu, víte, že to je v norštině, a tohle tu komunikaci si právě zvolili ty norští partneři pro to, aby vlastně mohli komunikovat s tou badatelskou i širokou veřejností právě v tom Norsku. Taky nemá cenu komentovat běžná věc. Pak používáme ještě systém Basecamp, kam se v podstatě dávají takové ty vyloženě už na ty pracovní úkoly. Ano, je potřeba do druhého dne dodělat toto, vyjádřete se k tomu, je tady na sdělnice a dokument, je ho potřeba upravit, modifikovat a tak dále. Je to taky docela systém, který se nám jakoby hodí a pěkně se používá pro to sledování toho toku těch dat a ty komentáře. No a poslední jakoby z věcí, kterou bychom chtěli udělat, je teda ta virtuální výstava. Na to pracují kolegové z Norska, taky potom si můžete potom sami proklikat, až vám ptu prezentaci, nemá co vlastně se tím probíhat. My jsme jim dali zadání, když to řeknu přesně tak, jak to bylo napsáno, že chceme udělat, aby byla ta webová výstava udělaná cool, fancy, a aby prostě sledovala ty aktuální trendy toho zpřístupnění těch tížních fondů, které jsou. Oni ty noci začali poměrně jakoby širokým výzkumem, že prošli opravdu všechny archivy, knihovny a jejich prezentace obdobných výsledků. Proklikali jen třeba projekty v Americe, ve Velké Británii a podobně a snažili se vytáhnout z každého to nejlepší. Jak říkám, všechno není černý, všechno není bílý, ty jejich myšlenky jsou docela zajímavé, nicméně se ukázalo, že v rámci přípravy ty výstavy nejsou schopni pracovat úplně samostatně a že mnohdy od nás potřebují mnohem více výstupů, než původně chtěli a než původně potřebovali. To znamená, že přesto, jak jsem říkal, že oni tam mají nějakých mizivé procento té práce, tak my díky tomu jsme prostě museli připravovat další a další podklady pro tu virtuální výstavu, tak jsme s tím strávili další a další procenta svého času. Takže jak říkám, něco si naplánujete, že nějak bude, ale realita občas je trochu jiná a posouvá se tak dál, jak se ten projekt jako vyřeší. Pak je tady nějaký systém nastavení těch společných jednání, to jsem taky říkal, to jsou nějaké ty odborné workshopy a komunikace s těmi projekty. Tohle je fotka s Christian Zandu, kde právě řeší kolegyně a kolegové nějaké jakoby, podstatě ty provozní záležitosti toho projektu, nicméně i tato složka je důležitá. No a poslední věc, kterou jsme si řekli, že by bylo fajn ten projekt jakoby prezentovat, jsou nějaké jakoby přednášky a prezentace, tady sami vidíte a můžete se najít, že dneska jsme tady u vás. A vzhledem k tomu, že jsme se rozhodli, že je jako fajn oslovit nejen jakoby potenciální knihovnickou obec v Brně, ale i dalších pracovištích, tak se chystáme i do Opavy. Samozřejmě bychom rádi něco řekli v Praze a původně a průběžně budeme jakoby aktualizovat ten seznam těch jakoby výstupů, tak aby jsme seznámili lidi s tím, co od nás můžou čekat a kam je to třeba může do budoucna posunout dál. Pokud by vás to zajímalo, tady jsou uvedené e-mailové adresy na mě a na projektovou manažerku Janu Jumanovou. Já dělám poskytneme informace, co budeme vědět. Myslím, že to je docela zajímavá aktivita a že to stojí rozhodně za to. Tak. A vzhledem k tomu, že jsme tady na vás dva a v můj čas se více než přechyl, tak předám slovo kolegyni Marcele Stryhalové, která vede náš archivní výzkum, která vám ukáže, kam vlastně můžou dovést ty knihy někoho, kdo vlastně přijde mimo knihovnu. Ona je vzdělání historička. Zabývá se právě dějinami 19. a 20. století a knihu vždycky používala jako zdroj informací. Nicméně teďka se vlastně na to kouká z té druhé stránky. Sama pochytila spoustu informací o tom, jak knihovny vznikaly, jak se vlastně ty fondy zpracovaly, ale snaží se to právě dotlačit jakoby někam dál. Tak předávám na celé slovo. Děkuji. Dobrý den, tak já jsem také velmi ráda, že jste se tu sešli v těch pozdních odpoledních hodinách v takovém velkém počtu. A já vzhledem k tomu, že mám informace, že jste tu teda většinou jako všichni knihovníci, tak já bych vás jako spíše ráda jako uvítala do úplně jiného oboru. Já tomu říkám úplně jiný svět, jako ta historie, prostě ty postupy, metody tam jsou prostě úplně jiné. Tomáš to hodně skloňoval teďka pojem druhá světová válka, vyrovnání se s druhou světovou válkou, ten poválečný kontext vůbec. V podstatě války a válečné konflikty, a nevnímá to ani tu druhou světovou válku, jsou zpravidla prezentovány jako události, které jsou vnímány jako lidské tragédie, jako tragédie materiální a podobně, a v podstatě velmi málo
že tam mohlo dojít i k značným a šíleným ztrátám právě i na kulturním majetku, na kulturním dědictví. V podstatě zahraniční historiografie, tak ta začala tuto problematiku zpracovávat pochopitelně už o mnoho dřív. Nicméně česká historická věda zůstala v tomto naprosto pozadu a v podstatě ty první pokusy vedoucí k tomu, aby jsme poznali více, co se dělo s uměleckými předměty, přišly skutečně až někdy v 90. letech minulého století, a to právě v souvislosti většinou jako s restitučními nároky a podobně. To provázání historického výzkumu s knihovnictvím v podstatě vám asi bude poměrně známé. Jako ty dějiny knihoven a podobně, tak já nevím, jako jestli vy to jedete podle takových těch klasických jako učebnic typu CEIPEK a podobně, že jo? Takže jako ty základní mechanismy 100% znáte. Nicméně v podstatě hodně často docházelo k tomu propojení právě spíše z hlediska studia historie, rukopisů, prvotisků, vzácných tisků, prostě všechno to, co jako souvisí s kodikologií a podobně. Když se jednalo o knihovní celky, šlo tam především o studium klášterních knihoven, zámeckých knihoven a podobně. No, takže to jsou prostě ty jména, ty zakladatelé, jako naši právě kodikologie a podobně, jako byl František Hofmann, Jiří Kejř, Ivan Hlaváček. V podstatě z té dnešní generace badatelů Pavel Brodský, Kamil Boldán, Petr Mašek, jak vidíte, tak především pracovníci tedy knihovny Národního muzea anebo knihovny Národní knihovny České republiky. V podstatě, co chceme přinést my jako novinku, tak výzkum těch úplně běžných fondů. To je to, co právě v čemž je ta zahraniční historiografie o kus dál, protože tam právě tu druhou světovou válku sledovali, především tu druhou světovou válku a pohyby těch knižních celků a návraty do jejich původní vlastní sledovali už o mnoho dřív. V podstatě, když se začal projekt řešit, těch informací bylo strašně málo a opravdu jako můžeme hovořit o tom, jako, že jsme prováděli základní výzkum. Ten prvotní předpoklad byl, že v naší kolekci, tím, že tam byly zahrnuty právě knihovny různých zednářských loží a podobně, že naprostá většina dokumentů, které jsou dnes uloženy v neratovickém repozitáři, byly na území Československa, potažmo protektorátu Čechy a Morava, zavlečeny z říše. Skutečně tento pochod těch knih v období od roku 1943 proběhl. Nicméně nejsme dnes schopni asi říci, kolik a jaké procento z těchto knih skutečně jako uvízlo na území Československa. V nacistické třetí říši a na okupovaných územích fungovaly dvě organizace, které se zaobíraly loupením uměleckých předmětů, do kterých samozřejmě byly zahrnuty i knihy a knihovny. Jednalo se o organizaci ERR, tedy Einsatzstab Reichsleiter Rosenberg. Alfred Rosenberg, možná vám to jméno něco řekne, v podstatě to byl hlavní ideolog Třetí říše. On právě knihy jako byly naprosto jeho láskou a on plánoval prostě po tom dobytí jako úplně celé Evropy vznik nové univerzity, kde bylo prostě úplně centrum všeho vědění a podobně, takže on systematicky skutečně plundroval knihy po celé Evropě a soutěžil ještě společně se Zemným úřadem hlavního říšského bezpečnostního úřadu RSH a právě o tento lup. Ty knihy, které uloupily společně ten stroj rozměrného předměty a podobně, ale tak knihy konkrétně byly uloženy v Berlíně v bývalých sídlech zednářských loží. Když se začal bombardovat Berlín v roce 1943, ty knihy podlehly evakuačním plánům a byly systematicky přemisťovány na území, které nebyly ohroženy žádnými boji. Cílem této evakuace se staly právě i čtyři sudetské zámky, které můžeme tři z nich jako nalézt na našem území do dneška. Jednalo se o Housku, mimo Nový Falkenberg a Nový Brštejn, mimo ně právě ta už od roku 85 neexistuje, kdy byla zdemolována, což to možná můžeme trošku prezentovat to, jakým způsobem se zacházelo v komunistickém Československu s kulturním dědictvím.
To byl samozřejmě předpoklad, nicméně ráda bych ukázala to, jak probíhá dynamicky právě to propojení historického výzkumu s jinými pracemi. Ve chvíli, kdy mají knihovnici zpracováno 7,5 tisíc jednotek, vytváří souběžně s tím, abychom mohli identifikovat ty knihy i svou vlastní databázi provenienčních znaků, tedy razítek a ex libris. Tak se ukázalo, že ta otázka není úplně jednoduchá a že ten předpoklad, že ty knihy všechny budou zavlečeny jako z té říše, prostě trošku jako ztrácí na své platnosti. Máme dnes v databázi zhruba 1600 razítek. Samozřejmě těch 1600 razítek nemůžeme stotožňovat s 1600 vlastníky, protože na obrázku prvním je ex libris Augusta Sauera třeba, což byl rakouský germanista, působící v Čechách na Karlově univerzitě. Jeden rok byl dokonce rektorem německé části. August Sauer zemřel v roce 1926. My řešíme, jak se jeho knihovna dostala do Národní knihovny. A těchto problémů my máme daleko víc. Ať už se jedná, hned vedle vidíte ex libris rodiny Kumperovi, což jsou vlastníci nebo rodina vlastnící původně Valtrovku. Máme tu knihovny různých spolků, jako byla tedy čtenářská hala německých studentů Karlovy univerzity. Máme ex libris dalších různých organizací a podobně. Například můžete vidět i ex libris obchodní a živnostenské komory v Praze. U té se mě třeba podařilo zjistit, že ta přešla do Národní knihovny zcela legálně, že po zrušení obchodní a živnostenské komory ta knihovna prostě přešla jako na Národní knihovnu. No, takže spíše jako než by se ten výzkum nějakým způsobem zužoval, tak se stále rozšiřuje podle toho, kolik přibývá nových vlastníků, kolik nových razítek a podobně přibývá tedy tím i možných dostupných archivních materiálů. A tak dalším takovým prvkem, který můžeme sledovat tady podle razítek, můžeme vidět pohyb jedné jediné knihy, protože ani každá kniha nemusí sobě ukrývat, ale to vám se nemusím vysvětlovat, pouze jedno razítko. Takže tady z Pečkovy knihovny šla kniha, byla tedy zabavena zřejmě nějakou nacistickou organizací, přišla na Institut právních věd univerzity v Praze, v té době už tedy čistě německé univerzity po uzavření českých vysokých škol. Po znovu otevření českých vysokých škol po druhé světové válce a zákazu činnosti německých univerzit přišla kniha tedy do majetku právnické fakulty Karlovy univerzity v Praze a najednou máme prezentní fondech Národní knihovny. Opět cesta, ten poslední mezičlánek nám chybí, nemůžeme sledovat. A právě to je absolutně, máte 1600 záznamů, dejme tomu, nebo 1600 těch znaků a každý tento záznam, kdybyste měli procházet nějakou podrobnou cestu, tak to vydá na svůj vlastní výzkum. Proto je velmi těžké, jak to uchopit a zpravidla se setkávám při archivním výzkumu s tím, že když už se vám podaří nějakým způsobem archivně dokumentovat nějakou knihovnu, tak už nenajdete ty knihy z té knihovny a právě naopak, kde máte ty knihy, tak už tím nedovedáte žádný tu cestu. No, prostě je to plno úskalí. Nehledě na to, že bych se ráda věnovala i tomu, že skutečně v rámci nebo v průběhu druhé světové války a po druhé světové válce prostě panoval strašný chaos o vlastní knihovnictví a podobně. Jak československé knihovnictví, tak i Národní univerzitní knihovna utrpěly jako úplně neskutečné ztráty. Když vezmu to československé knihovnictví, tak se vemte už jenom po odtržení prostě sudet, kolik knihoven zůstalo prostě v tom československém pohraničí. Zůstaly tam třeba cené klášterní knihovny a podobně, jako které skončily prostě v nenávratnu. Po uzavření českých vysokých škol třeba Karlova univerzita hlásila zhruba 500 000 ztrátu své odborné literatury a podobně. V roce 1946, když se vyčíslovaly škody na československém knihovnictví, tak se hovořilo o tom, že se ztratilo zhruba 3,5 milionu svazků
ministerstva zahraničních věcí, parlamentní knihovnu a podobně. Po uzavření vysokých škol Národní univerzitní knihovna nepřestala úplně fungovat, nicméně začala být uzavírána postupně českému publiku a už mohlo tam čeští čtenáři studovat pouze na nějaké povolení a podobně. Funkce ředitele sice zůstala zachována, nicméně opravdu ta knihovna byla řízena nějakým komisařem dosazeným prostě z Německa a podobně. V roce 1941 se přejmenovala na Zemskou univerzitní knihovnu, pochopitelně, když národ nemůže, nemůže ani fungovat ten název. A další takový otřes, který přišel pro knihovní fondy, jak právě po těch zkušenostech s bombardováním z Německa, byly knihy postupně evakuovány na venkov. Já užívám, tady se jako teda omlouvám, užívám prostě ten dobový výraz jako to co prostě jako je venkov, takže je prostě jedno třeba o klášter ve Zlaté Koruně. Rukopisné oddělení bylo přestěhováno na Karlštejn. Do knihy byly evakuovány do pohledu u Havlíčkova Brodu. Nicméně, když si představíme třeba to množství knih, které bylo evakuováno, tak jenom do Zlaté Koruny to bylo asi 400 000 svazků, tedy 40 vagónů knih. No a takže tady v té situaci prostě se ocitla Národní univerzitní knihovna po skončení druhé světové války a nelze to nazvat vůbec jako jinak než chaosem. Nebylo úplně jisté, kde které knihy jsou, Klementinum bylo jako poloprázdné, přestěhované a podobně. A přišla konec druhé světové války a bylo potřeba řešit další věci. Bylo jasné, že je potřeba se nějakým způsobem vypořádat tedy s německým obyvatelstvem a přišly různé majetkové zásahy a podobně. Já se potom ještě vrátím k těm dekretům, ale které byly vydány pro konfiskaci německého majetku a podobně. Nicméně bylo potřeba řešit, co s tím majetkem. V oblasti těch kulturních statků dostal do kompetence Zemský národní výbor v Praze. Stejně tak já jsem pořád zaměřena tak jako na ty Čechy, ale prostě paralelně ta situace probíhala jako na Moravě, takže zde Zemský národní výbor v Brně. A to, co měla v kompetenci později Národní univerzitní knihovna pro českou zemi, tak tady měla Zemská knihovna. Fungovalo několik institucí, které se snažily zachránit ty kulturní statky, ať už to byl sekretariát pro evidenci a záchranu památek, který právě fungoval pod Zemským národním výborem. Existovali různí pověřenci, kteří měli schraňovat ty kulturní statky a dopravit je na to bezpečné místo, ať už do muzeí, galerii, knihoven a podobně. Nicméně Národní univerzitní knihovna byla pověřena schraňováním, tříděním dokumentů těch zabavených knih v srpnu 1945. Já si myslím, že tu právě otázku můžeme nechat jako klidně nedořešenou. Prostě zabavoval se vlastně zemědělský majetek a to je právě jako docela komický, jako proč knížky z těch zámků se mohly dostat do Národní univerzitní knihovny, protože ve chvíli se konfiskoval zemědělský majetek, tak se konfiskoval prostě i s veškerým živým a mrtvým inventářem. Takže i třeba s těmi knihovnami, které aktuálně na těch 40 českých zámcích prostě byly. Aby situace jako nebyla jako příliš přehledná, tak zasahovaly i různá další ministerstva prostě do kompetence, jako co s knihovnami, co s knihami. Všichni oni stáli, ať už se jednalo o ministerstvo zemědělství, ať už se jednalo o ministerstvo informatiky a podobně. Přišel potom velký konfiskační dekret 108/1945 sbírky, který konfiskoval veškerý německý majetek a tento majetek měl přijít pod správu Fondu národní obnovy. Nicméně Fond národní obnovy nadále s Národní univerzitní knihovnou spolupracoval a já bych vám teď ráda nabídla to schéma, jakým způsobem vlastně ten tok těch knih a těch dokumentů vůbec celkově probíhal. Zemským národním výborem v Praze byl dán oběžník, jakým způsobem má být s těmi knihami nakládáno. Ty se měly sdružovat při skladištích, při místních národních výborech, při okresních národních výborech. Prostě tam mělo přijít naprosto všechno. Samozřejmě ta praxe byla taková. Skutečně ten chaos, jako ta nenávist jako vůči tomu německému obyvatelstvu, jako skutečně jsou prostě záznamy o tom, jak se s těmi knihami prostě zacházelo, že skutečně prostě nelze ani procentuálně odhadnout, kolik těch knih se opravdu
dostalo do těch skladiště nebo nedostalo, protože je to německý šup s tím, jako prostě pálíme to. Pálíme to, vyhazujeme to rovnou prostě na sběr starého papíru a podobně. Kde byli osvětoví pracovníci místních národních výborů uvědomělí, tak informovali skutečně zavčasu, ať už Zemský národní výbor, nebo Národní univerzitní knihovnu, nebo ministerstvo školství, nebo dokonce na vlastní náklady zaslali ty zásilky knih přímo do Národní univerzitní knihovny. Nicméně často se stalo právě to, že úředník Národní univerzitní knihovny musel do toho skladiště knih, vybrat tam ty knihy, které se mu zdály, že jsou prostě buď odborné, historicky cené a podobně, nebo prostě užitečné slovníky a podobně, jako protože bylo jasné, že se po roce 45 začne znovu budovat lidové knihovnictví a prostě ty knihy budou potřeba prostě tak distribuovat jako do všech těch místních lidových knihoven. Co zbylo, šlo do starého papíru, někdy bohužel nešlo do starého papíru to, co zbylo, ale prostě rovnou to, co bylo v tom skladišti. Část těch knih potom se dostala do Národní a univerzitní knihovny. Tady je taková velká neznámá, protože samozřejmě, že tím musely být doplňovány rovnou běžné fondy Národní knihovny. Část se rozhodně musela dostat do rezervních fondů. To, co se nehodilo, se vybíralo právě pro Fond národní obnovy. Ten Fond národní obnovy sloužil k tomu, aby finančně nějakým způsobem velmi výhodně, nejlépe za valuty ty knihy zpeněžil. Buď tedy ve formě starého papíru, a nebo prodal prostě určitý výsek jako té produkce taky do zahraničí. Takhle se prodala naprostá většina třeba nacistik. Na starý papír, často do Švýcarska a podobných zemí. Nicméně ne všechno, co v Národní a univerzitní knihovně zůstalo, tak nezůstalo pouze ve fondech, ale zároveň bylo distribuováno prakticky do všech institucí. A my když jsme dnes s Tomášem přijížděli a koukala jsem na schránky tady jednotlivých kateder a podobně, tak říkám, tihle mají ty knihy, tihle mají ty knihy, tihle mají ty knihy. Já tady ukážu takový drobný seznam, jako je to pouze výsek, protože dneska ten seznam můj čítá asi 5 stran. Ta praxe fungovala tak, že když se potom, především po roce 1948, vždycky kousek část knih vytřídila nějakým způsobem, tak byly vyzvány ústavy, knihovny další, aby si přijali vytřídit přímo do Národní a univerzitní knihovny ty knihy. Někde se nám podařilo prostě najít alespoň počty těch svazků a někde ne, no, takže prostě třeba jsem jedná klasickou filologii na Masarykově univerzitě v Brně dostal, prostě typuji, že tady to bylo někdy seznam kolem roku 50, 267 svazků. A to je jenom zlomek toho, co mohlo v tom archivu prostě uvíznout, protože ty jednotlivé semináře v fakulty a podobně měly posílat potom zpět na ověření ty seznamy, jako co opravdu obdrželi a podobně. Takže to je právě to, když tvrdíme, že nejsou žádné seznamy těch knih, nejsou seznamy toho, co my máme dnes v Národní a univerzitní knihovně, máme to, co se z Národní a univerzitní knihovny dostalo prostě někam do dalších institucí. Já předpokládám, že kdyby se nám podařilo prostě teďka vyhledat v těch jednotlivých knihovnách právě tady, řeknu těch 267 svazků, můžeme tam najít podobná razítka, stejné provenienční znaky jako to, co tvoří třeba ty rezervní fondy z Národní a univerzitní knihovně. Já tedy, abyste věděli třeba s jakými materiály archivními pracuji, tak se vrátím zpět. Takhle přesně informoval někdo Národní a univerzitní knihovnu, že tam mají ty knihy, případně to poslal, tady Národní knihovny doktor Vilém Závada děkuje za to převzetí. Jsou to knihy, které tam dnes máme, nebo ne? Nelze identifikovat. Tady ministerstvo školství informuje, že se třídí knihovna nebo ruší knihovna po gestapu. Národní univerzitní knihovna tedy zřejmě měla takové předprávo pro to si ty knihy vyzvednout. Pakliže ne, byly by prodány firmě Orbis, která teda už se spolupracovala s Fondem národní obnovy, stejně tak jako třeba státní podnik Antiqua a podobně. To prostě byly ty velké firmy, které prodávaly po těch tunách do toho zahraničí, když to řeknu takhle. Takhle vypadá
vypadaly pověření jednotlivých knihovních úředníků k třídění právě v těch skladištích při těch místních a národních výborech. A takhle už takhle vypadá to, když Národní univerzitní knihovna třídila a nalezla knihy, které podle provenienčních znaků mohla zařadit, že to je prostě živoucí majitel. Takže tady právě maďarský seminář filozofické fakulty. Bohužel už se tu nedozvíme, zřejmě, ne, pražské, Karlovy univerzitě. Knihy, které se našly cizí provenience na těch čtyřech severočeských zámcích, tak pakliže se podle provenienčních znaků podařilo určit, restituovaly se zpět do zemí původu. Takže tady to je třeba zápis jednání s Polskou revindikační komisí, která měla vlastně na starost tu výměnu naprosto všech materiálů zavlečených, ukradených mezi Polskem a Československem. Ale tam se skutečně nejednalo jenom o to kulturní, ale i o stroje a podobně. Takže tady je zápis o 56 bednách, které obsahovaly 4,5 tisíc svazků knih. Nicméně těch polských se tam později při třídění nalezlo několikanásobně více. Když bych se měla dostat k celkovým číslům, v roce 1949 by tady došlo i už další vlně konfiskací knih, a to osob uprchlých emigrujících do zahraničí po komunistickém převratu. Hovoří jedna zpráva Národní a univerzitní knihovny o tom, že Národní a univerzitní knihovna mezi lety 45 a 49 třídila celkem 12 milionů svazků z těch skladišť a vůbec prostě všech možných zdrojů. Je to tu špatně vidět, omlouvám se, není to teda chyba skenu, ale chyba originálního dokumentu. To vidíme, že z určitého počtu knih, tedy 750 tisíc, které byly prostě tříděny jako přímo v knihovně do roku 1947, bylo něco vytříděno pro Fond národní obnovy. Bylo vytříděno určité procento nacistik nebo určitých několik desítek tisíc svazků. Pro Národní a univerzitní knihovnu bylo vytříděno 300 tisíc svazků. Je to dnešní původ našich rezervních fondů. Když tady skutečně hovoříme prostě pouze v těch číslech, dostalo se to rovnou do těch fondů. Naopak špatně se mě tvrdí, jako jak velké množství, jako jak velké procento mohlo z těch tříděných knih uvíznout v těch fondech, protože když se podívám třeba na výroční zprávy Národní univerzitní knihovny mezi lety 45 až 50, nemáme tam žádný rapidní nárůst, jako že by najednou se prostě zpracovalo o milion víc výtisků a šlo do fondů. Že jak vidíte, těch otázek spíš zůstává více, jako než jich je vyřešených. Myslím si, že zatím v podstatě mohu dát ruku do ohně za to schéma. Takhle myslím si, že nevím, jak na tom jste, už máte vybrány kvalifikační práce a podobně a témata. Jako myslím, že tady to je určitě jako cesta, kterou se při kvalifikačních pracích jako dájí, protože Národní a univerzitní knihovna je jako jedna, ale je to prostě zemská knihovna a podobně. A určitě by se to zasloužilo zpracování tohle všechno, jako, protože to, že jako prostě se někde pohybuje jako prostě v průběhu 5 let jako 12 milionů svazků knih, jako mně to přijde jako velký množství. Ty zdroje, kam pak jezdíte po výletech bádat a podobně, tak ty prameny najdete v Národním archivu v Praze, ale v archivu ministerstva zahraničních věcí. Pak, když byste jako to chtěli zkusit jít, prostě nebudeme mít nějaký seznam v rámci jako těch jednotlivých skladišť při těch okresních národních výborech. Můžete pak projet vlastně de facto jako všichni okresní národní výbory a podobně. V Ústavu dějin umění Akademie věd České republiky naleznete Fond národní kulturní komise, kde byly pracovníci spolupracující při třídění, přímo při zabavování těch pohraničních knihoven a podobně. Právě ten archiv ministerstva zahraničních věcí je zajímavý jako v tom, že tam se můžeme dozvědět, kolik toho bylo vraceno do Belgie, do Francie a podobně. A já asi na závěr přidám teda zpátky slovo našemu. Děkuji vám za pozornost. Díky.
Já ještě možná zkusím sesumírovat to, co byste, bych byl já, kdybyste se z této prezentace odnesli, protože jako těch informací zaznělo mnoho a chápu, že mnoho z vás tohle to v podstatě nemusí zajímat. Smizují třeba někam jinam, nebo je to prostě téma, které je pro ně úplně jak španělská vesnice. Tak bych chtěl ještě říct jednu takovou věc, která tady zazněla v tom příspěvku kolegyně Marce Stěhohalové. A to třeba to, že vlastně nemůžeme jenom sledovat ty knihy. Je to sice zajímavé, ty počty, ten způsob toho zacházení, ale je třeba fascinující, jak celý ten lidský přístup k těm artefaktům historie se netýká jenom toho umění, obrazu soch, v tom našem případě knih, ale třeba i těch zámků. Tam jste viděli ty 4 zámky a je třeba vtipný, bo vtipný je to taková jako, mně přijde až taková, bych to řekl, anomálie, že každý ten zámek má úplně jinou historii po té druhé světové válce. Ano, v jeden čas tam byly naskládané ty dokumenty. Nicméně dneska vezmete housku, to je zámek, vám se můžete jít nemají vyga na prohlídku v krásném prostředí českého středohoří. Ten zámek se vrátil původní majitelům, kteří ho zrestituovali. A je to normálně dneska běžně otevřené. Vezmete nový Bernstein. To je zámek, ze kterého se stará ruina. V 90. letech to byl ještě státní statek. V dnešní době to je v podstatě takový jako pěkný hotel s golfovým hřištěm, který prostě koupil nějaký německý vlastník a za vlastní nákladě to celé opravil a ten zámek obnovil z toho stavu, kdy vlastně byly propadané stropy, rozebraná střecha a podobně. Máte tady nový Falkenburg, který v podstatě od nějakých 70. 80. let slouží jakoby dětský domov. To znamená opět úplně jiný způsob nakládání s tím státním majetkem, je to v podstatě něco, co tady prostě zůstalo v tom státním vlastnictví do dneška. Pak tady ta zmíněná Mimon. Tam se pojedete podívat, to město stojí za vidění. Nicméně na náměstí, kdybyste čekali něco v čele jako honosného, je dneska trávník. V roce 85, na základě testování výbušnin, vojáci vyhodili zámek do povětří. V roce 85 za souhlasu všech členů místního národního výboru. Takže vidíte, že prostě ty věci, co se s těmi fondy, s tím naším dědictvím, které zůstalo léta, děje, jako není něco, co by nás jako nemělo zajímat a je to něco, co pozná otvírá další a další obzory. Nicméně to, co bych si dovedl představit, že si odnesete, je to, že prostě bez těch projektů v dnešní době prostě nemůžeme žít. Nemůžeme žít jakoby jako vysoké školy, nemůžeme žít my jako státní instituce. A je otázka, jestli je to bohužel, že prostě bohužel nemáme ty prostředky v našich přímých, jakoby v tom našem přímém držení a že bychom ty věci měli dělat v ozovkách samo sebou. A nebo je to bohudík za to, že vlastně máme nějakou šanci se ty peníze na ty cenovské nadstandardní říct a otvírá nám to jako nějaké další jakoby, možnost přemýšlení k tomu, že se naučíme právě tvořit rozpočty, žádat o ty peníze a tak, a zase nás to prostě posunuje minimálně osobnostně někam dál. To je první věc, kterou bych byl já, kdybyste si odnesli. Druhá věc je ta, že sami vidíte, že prostě v těch fondech, těch jednotlivých knihoven, nemusíme slavit jenom národní, je spousta fondů, kde nikdo neví, co v nich jakoby je a můžu se tam skrývat nesmírně zajímavé dokumenty, které zase můžou otevřít nějaký jiný obzor. Má smysl se tím prostě zabývat, byť prostě to nejsou úplně populární kroky, protože všichni se budou zaklínat tím, ano, máme hodně práce se stávajícími povinnými výtisky, máme spoustu práce s tím a s tím, nicméně jakoby nevracet se k tomu, co v těch fondech jsou a to, co ty knihy v podstatě tvoří, je v podstatě alibismus a může se nám to do budoucna prostě mnoho násobně vyskýt. Třetí věc, co bych si chtěl říct, je to, a snad jste to viděli, že ta práce těch knihovnách opravdu není něco, co by bylo nenáročného. Možná, jestli žijete v tom, že opravdu ta práce těch knihovně není jako náročná, ať už psychicky nebo fyzicky, tak se z toho, prosím vás, jako vychlepil buďte. A zároveň, pokud prostě budete mluvit s lidmi ze široké veřejnosti, kde se budou ptát, co studujete, knihovnictví, co budeš, knihovník, abyste jim řekli, že to prostě je práce, která má smysl, že je to prostě práce, která prostě vytváří nějaké hodnoty a že je to práce, která opravdu prostě spojuje různé prostě typy a charakteristiky těch činností. Další věc. Je potřeba se na ty fondy, nejen jakoby v knihovnách, ale v podstatě široce se určitě paměti si koukat jako na něco, co tvoří nějaký komplex národní paměti, komplex nějakých historických artefaktů, které tady prostě jsou a které by se prostě měly nějakým způsobem spojovat, aby prostě mohli ukázat takový nějaké plastické míře celý ten jakoby náhled na tu naši historii. Jsou tady pořád místa, která nejsou popsaná a možná místa, která nikdy popsaná nejsou. Nicméně naší jakoby ambicí
lidí, kteří jsou vystudovaní humanitní obory, měli právě to, tyto mezery jakoby zaplňovat a snažit se prostě přispět nějak k tomu, aby jsme se posunuli prostě dál. A poslední věc, nemůžeme si říct, že prostě bychom byli někdy schopni prostě pokrýt všechno. To je v podstatě totální alibismus a nikdy to prostě nebude, že vždycky objevíte něco, co jste nečekali, vždycky objevíte něco, co pro vás může být zajímavý. A ta moje poslední myšlenka spíš směřuje jakoby k tomu osobnímu cítění. Pojďme prostě hledat, jakoby každý z nás, nebo každý z kdo může někde v nějaké té kulturní instituci pracovat, hledat něco, co prostě může tvořit to bohatství. Může to být své o nějaký dílčí celek. Nicméně potom, když to vlastně dáte do nějakého konglomerátu, a třeba to tady zaznělo, můžou tady být třeba nějaké knihy potenciálně zavlečené z nějakých zahraničních institucí nebo zahraničních loží, i třeba ve vašich knihovnách, třeba katedriálních. To může být třeba zajímavý střípek, který to může prostě posunout dál. Ano, snažme se prostě s tím něco udělat. To je teda vše. Doufám, že jsme se vešli do času. A jestli máte ještě nějaké otázky, klidně se ptejte, nějak naše kontakty jsou tady. My jsme otevření vám poskytnout to, co budete chtít. A tady vidíte, že ten tým, který ten projekt řeší opravdu jako není tvořen žádnými velkými stérci. Opravdu jsme mladí entuziastičtí lidé, my jsme tady dále. Děkuji vám za pozornost. Jsou ubytí informacemi a chtějí do deště, to je super. Ideální stav.